V rámci Dne evropského dědictví mohla letos veřejnost navštívit v Hradci Králové sady a parky. Ve speciálním programu byly v neděli 17. září ve vybraných parcích připravené komentované prohlídky a další program. S kamerou jsme se podívali do Jiráskových sadů, kde byly výjimečně zpřístupněné i pevnostní kasematy. Já tady tu práci dělám jenom asi 22 let a nepamatuju, že by byly takhle otevřeny veřejnosti, takže tam samozřejmě nemáme standardní osvětlení a jsou tam jenom provizorní schody, takže prosím, buďte velmi, velmi opatrní, ať někdo nezakopne. V Jiráskových sadech se veřejnosti otevřel i skleník a zpřístupněn byl také objekt střední školy vizuální tvorby s možností prohlídky. V rámci dnešního dne se návštěvníci mohou prohlédnout celou budovu, mohou se prohlédnout jednotlivé učebny a také se mohou prohlédnout výstavu studentských prací. Například jsme dělali návrhy na úpravu liskových sadů, kde studenti tvořili grafické návrhy, instalace a také zahradní architekturu tvořili. Jako jediná škola v Hradci Králové jsme se účastnili i konference na parky a architekturu liskových sadů, takže to si mohou návštěvníci prohlédnout výzdobu florálních instalací, grafických prací, učebny, vybavení školy a veškeré techniky, co zde máme. Dny evropského dědictví jsou společná aktivita Rady Evropy a Evropské komise. Jejímž cílem je posílení historického povědomí v souvislostech se zvláštním důrazem na vnímání mezinárodního kontextu národního kulturního dědictví. V rámci těchto dnů je možno zhlédnout řadu kulturních i stavebních památek a dalších míst, které jsou jinak běžně pro veřejnost nepřístupné.